Dobrovolní hasiči dostali od svých profesionálních kolegů 3 požární cisterny. Jde o starší, ale stále plně funkční vozy. Zásadním způsobem zlepší akceschopnost jednotek v Bělé pod Pradědem a Bernardicích na Jesenicku a Opatovicích na Přerovsku. Kromě toho, že vyjíždí profesionální hasiči už v tom základním prvním stupni, tak vyjíždí i dobrovolné jednotky a pro nás je důležité, aby právě ty dobrovolné jednotky byly vybaveny na vysoké úrovni, aby měly odpovídající techniku, odpovídající ochranné pomůcky. Předání se uskutečnilo v areálu krajského ředitelství v Olomouci na základě dlouhodobé dohody. Vždy, když profesionální hasiči získají novou techniku, tak tu starší poskytnou zdarma hasičům dobrovolným. Pro obec Bernardice je to velký přínos, protože už všichni hasiči už 5 let čekají na to, že něco dostanou a teď se konečně dočkali. Je to pěkný, budeme s ním spokojení a doufám, že nám to bude dobře sloužit. Nahradí nám to starý RTOčko, takže kde máme méně úložného prostoru a technika jde víc dopředu, potřebujeme víc úložného prostoru a i na to vybavení, a tak tady snad už tímto docílíme. No. Kromě 3 cisternových vozů došlo i na předání speciálního kontejneru na jímání uniklé ropy. Převzali ho dobrovolní hasiči z Raclavic na Přerovsku. Je to super, jak už jsem říkal, my oceňujeme veškeré možnosti obnovy té naší techniky, která slouží ke zlepšení nebo zajištění té akceschopnosti naší jednotky. Je to velice důležité pro náš kraj, protože máme potom dobře vybavenou celou tu naši základnu a pravda je, že Olomoucký kraj ale podporuje ještě jednotky dobrovolných hasičů a sbory největší částkou, jakou jsme kdy podporovali v letošním roce. Máme alokaci 21 milionů korun, což je číslo, které prostě je téměř dvojnásobek předchozích alokací. A jak jsou na tom dobrovolní hasiči, co se týká členské základny? Jednotka má 15 členů a jinak sbor dobrovolných hasičů má asi nějakých kolem 80-100 členů, kteří jsou ať už aktivní nebo samozřejmě takový ty starší. Máme dětský sbor malý, kde jsou děti do věku 12-13 let, pak je ženské družstvo, které má takových 15 členů a pak je mužské družstvo, které má si myslím tak 20 členů. Dohromady kolem 55 členů, včetně dětí. Hlavně dotáhat ty mladí, dokud mají zájem, tak v tom podporovat a to, co potřebují, jim dát. Letos se jednalo už o 2. předání techniky dobrovolným hasičům. V únoru dostali cisterny jednotky ve Štítech na Šumpersku a v Přemyslovicích a Hvozdu na Prostějovsku. Olomoucký kraj chce jít příkladem, co se týká ekologického provozu, a proto do svého vozového parku zařadil první elektromobil. Osobní auto bude sloužit pracovníkům krajského úřadu při služebních cestách. Pořídili jsme jej proto, abychom šetřili životní prostředí. Jedná se o dotační titul vlastně Ministerstva životního prostředí. Dotace na tento automobil byla 200 tisíc korun. Celkově nás přišel včetně DPH na 800 tisíc korun. Já teda mám trošku zvláštní pocit z toho, že neslyší motor. Mám rád auto, kde je tichý motor, ale je tam slyšet. Tady neslyšíte vůbec nic. Určitě ten, kdo bude jezdit, musí si zvyknout na to, že nemůže slyšet, ale musí se dívat na ten tachometr, že vlastně otáčku poměr funguje a že tam něco je, jo, že tam něco ukazuje, že to je v provozu. Vozidlo na elektřinu zvládne projet celý region, případně i cestu do zahraničí, například do sousedního Polska. Dojezd je 200 km uváděný, který je garantován, a při lehké noze, jak se říká, by mohl dojet až 300 km. Baterie jsou uloženy ve spodní části auta, takže nijak nezabírají úložný prostor. Jejich dobytí na 100% kapacity trvá z normální zásuvky 12 hodin. Tímto vozidlem budou jezdit úředníci do té 200 km vzdálenosti plus minus, ale chtěli bychom i po Olomouckém kraji využít všech dobíjecích stanic, takže zmapujeme zase dobíjecí stanice, které máme, a chtěli bychom my sami rozšířit množství dobíjecích stanic po našich památkách. Chceme tím podporovat cestovní ruch. Zakázku na dodávku elektromobilu vyhrála firma, která nabídla nejnižší cenu. Samozřejmě cenově je to někde jinde, ale zase vycházíme z toho, že budeme chránit životní prostředí. Toto je projekt, s kterým přišel náš pan náměstek pro životní prostředí a zemědělství, pan Klimeš, a ten trval na tom, abychom elektromobil pořídili co nejdříve. No a uvidíme, jak se nám osvědčí, potom bychom třeba počítali i s dalším rozšiřováním.